Mateřská školka v Kosticích ožila nově příchozími dětmi. Každoroční zápis přilákal 25 nových dětí ve věku okolo 3 let. Školka se může pyšnit dlouholetou tradicí. Byla postavena již v roce 1910. V minulosti byla využívána jako základní škola. V současné době jsou v provozu 2 třídy. Ve třídách jsou nejen herní kouty podporující tvořivost dětí, ale také lezecká stěna, lana, žebříky, kruhy pro spontánní pohyb dětí. Rozmanité akce pro děti jsou samozřejmostí a plánují se vždy ve spolupráci s rodiči. A právě rodičů jsme se zeptali, jak jsou spokojeni s fungováním školky. Já jsem ve školce moc spokojená, moje děti teda jsou ve školce moc spokojeny, už sem chodí druhé dítko a teďka teda půjde třetí. Paní učitelky jsou hrozně hodné, prostředí taky perfektní, jako maximálně spokojený. Dcera chodí na angličtinu, jezdí hodně na výlety, fakt sem chodí hrozně rádi. Třeba něco, co postrádáte ve školce, co byste doporučila? Nepostrádám já nic, ale byla by vhodná tady ještě jedna třída. Do té mateřské školky se hlásíme poprvé, on už teda do školky chodí, asi 2 měsíce, a on se těší strašně moc, protože má hrozně rád děti. Slyšela jsem, že v Kostici školka je nejlepší, takže jsem ráda, že se malý, doufám, teda bude chodit a že se mu tady bude líbit. Naše mateřská škola Kostice je 2třídní, máme v každé třídě 27 dětí, jsou to děti ve věku od 3 až do 7 let. V čem vidíte výhodu smíšených tříd? Učí se třeba mladší děti od starších? Určitě v takovém tom přirozeném učení, kdy se ty mladší děti přirozeně učí od těch dětí starších, pomáhají si vzájemně, tak jak je to vlastně v rodině, tak je to i v mateřské škole. Měli jsme právě připomínku od jedné maminky, že míst je málo. Nepřemýšlíte třeba o rozšíření o jednu třídu? Ano, mluvili jsme o tom už s obcí, se zřizovatelem naším. Co by to bylo za reportáž bez rozhovoru s těmi nejmenšími, kterých se zápis do mateřské školky týká? Děvčatka, jak se jmenujete? Řeknete mi svoje jméno. Sosinka. A ty se jmenuješ jak? Nikolka. A ty půjdeš do školky, těšíš se moc? Jo. Líbí se ti tady hračky? Líbí moc jatky. V následujícím rozhovoru jsme již dokonce rozpoznali základy angličtiny. To, že pink je růžová, už ví i malá Nikolka. Vlastně musí tady zmrzlinu. A co pěkného jsi ještě uvařila? Čajový dýchánek. A uděláš i dně čajíček? Ano. Tak ukážeš, jak vaříš čajíček. Nejdřív tam musím dát trochu touha. A už máš tady čajíček. Děkuju. A jaký je čajíček? Dobrý. A to je moja zmrzlina a čajík. A víš, z jakého je ovoce? Ano. Z jakého? Nevím. Taková je barva jaká? Pink. Malinová. Ano, malinová. Jak pak se jmenuješ? Řekneš mi svoje jméno? Sevejnová z Kostic. Těšíš se do školky? Jo. Na co se nejvíc těšíš? Na těším. A na hračky se taky těšíš? Na hračky taky těším. Co to je, Rami, toto? Banán. Banán. A to je co? Citron. Citron. A toto, Rami? Majíčka. Majíčka. Mandarinka. A toto je co, Rami? Rami? Hračky, hry, učení hravou metodou, pomoc a soužití v kolektivu, první přátelství, to vše představuje mateřská školka. Stává se tak hned po rodině dalším ze základů při budování osobnosti našich nejmenších. Těším se na pohromady.